Dobrý den, dámy a pánové. No a dneska tady budu stavět co nejvíc zabezpečený dům, protože pak si sem na server pozvu 100 hráčů, který se ho pokusí dobít. Prostě postavit dům plný těch nejlepších pastí, tak aby ho těch 100 hráčů nemělo ani šanci dobít. No, jsem dost zvědavý, jak to dopadne. A už nebudu zdržovat, dejte odběr, protože dát odběr je úplně zdarma a mě to opravdu vážně pomůže. Takže pokud ho nemáte, tak bych byl moc rád, pokud byste ho mohli dát. No a jdeme na to. No dobrá, takže až sem ty hráče pustím, tak se spawnou takhle tady. Tady se budou snad těšit různý bloky, hlínu hlavně, dřevo, kámen a podobně. Mapa je hodně nízká, takže se nebudou muset nikam kopat, není tam žádný železo. Prostě všichni budou mít maximálně kamenné věci, ale bude jich 100. Takže to mají velkou výhodu. No a tady za tou stěnou bedrokou já postavím ten nejzabezpečenější dům. Všechno. No, 30 minut nastavení už mě běží, takže už to nebudu zdržovat a jdeme na to. Dejme tomu, že většina hráčů půjde prostě takhle tudy rovně tady do toho kopce. Menší, tak bychom tady mohli udělat nějakou past rovnou tady do toho kopce. Prostě díru slávou, výborně. To je jenom taková začátečnická past. Kdo si nebude dávat pozor, tak tam spadne. Tak udělám takhle druhou lavou díru, nice. Kdyby jsme mohli ještě dát ještě semka, by se mohla takhle doprostřed. Tak budou muset být opatrný jako ty hráči. Nebude to jen tak jednoduchý. No tam ještě před to trávu, aby to nebylo tolik vidět. A kdo si jim bude dávat bacha, tak tam spadne. Ani se k té bejce nedostane, která bude takhle tady. No a teďka bych to viděl, že tady postavím takhle hradby. Nice. Teď budu takhle střílet z dispenzru. Šípy. Ok, tady to bude hodně drsný. Tady někde bude hlavní vchod, ale někde ve prostřed. Ok, no dobrá. Tak teďka to budu muset nějak zapojit redstonem. Takže takhle tady budu moct střílet, ty vogo. To lítá úplně přesně z toho kopce. Tady to bude perfektní. Je to bude hodně smrtelný, ok. Tak musím ještě tady schovat ten redstone, aby ho oni neviděli. Trumbar zdám sem takhle mříže, aby se hnedka nedostali dovnitř, aby se museli prokopat. Tak, ironový mříže jsou docela tvrdý, to jen tak nezničej. A co bude tady dál za pastí? Já nemám moc času, ty vogo, 30 minut. To mě trvalo už tak dlouho. Bum, tady udělám takhle dlouhý tunel, bych to viděl. Plnej pastí. Bum, ok. Začneme trošku zjednoducha zase. Dám sem prostě takhle lávovou díru. Je taková pěkná láva, ale tentokrát uděláme tady takový trik, když si vezmu takhle tlačítko tady a dám ho takhle semka, tady z té strany, tak oni ho neuviděj a teďka sem nemůžu dát blok, protože tam je to tlačítko, že jo. Je takový trik, takže pokud tam budou chtít dát blok, tak ho tam nedají. A třeba tam spadnou. Ty vogo, ale písty nemůžou posouvat bedrokem. Víte co, já vám to mám nápad, já mám nápad. Co, tady takhle bude druhá past. Já si tady vezmu tady, tripfire. Takhle si tady to nikdo nebude čekat. Tady udělám ještě takhle náhodný díry v tom, aby to vypadalo trošku méně podezřele. Tak jako tady na ně spadne TNT. Oh. Ok, tak to jsem zvědavý, jestli tady to vyjde. Tak, nice, ok. Takhle to půjde, zkusím to teďka, jestli se to povede. Jo. Oh, nice. Ty vogo. Už to zničilo teda tady tu past, ale ne. Nice, ale funguje to, to bude perfektní, ty vogo, na tohle dostanu tolik lidí. To už úplně vidím. To TNTčko bude hodně nebezpečný, obzvlášť, když nebudou mít žádný armor. Tak, ještě tady udělám, ale předtím, abych je trošku zdržel, protože než to TNTčko se aktivuje, tak to taky trošku trvá, takže sem takhle dám ještě kaktus. Aby to bylo tak trošku nepodezřelý a neviděli tamhle tu díru, to bude perfektní tady to. Nice. Teďka nevidějí vůbec tu díru nahoře, prostě půjdou, budou si dávat bacha na kaktusy, to je trošku zpomalý a zrovna tady na ně vybouchne TNTčko. Sice to TNTčko ty kaktusy zničí, ale to nevadí. Už mám skoro 15 minut za sebou a já nic nemám. Co tohle je? Já mám nápad, tady takhle udělám vedlejší tunel. Takhle tady to bude úplně, tady to bude snad ta nejlepší pas všech dob. Já vám ukážu takový trik. Tak udělám takhle tady tunel dolů, tady to nebudu nějak skrývat, prostě takhle tady vykopu tunel dolů. Tak a tady dolů já sem dám lapis, tak a na to dám ještě takhle modrý sklo. A teďka ze zhora to vypadá jako voda, takže hráči se budou myslet, že tam je voda, skočej tam. Ale voda to nebude. Jo, ty vogo, a teďka jsem musel brutálně dobrý nápad, co udělat. Tady s tím, tady s tou pastí, ok. Písek semka dám, tak. Na tomhle bude takhle redstone torčka. Tady dám takhle TNTčka. Jakmile někdo zničí tady ten písek, tak zničí i tu torčku a aktivují se tady ty TNTčka potom. Že se aktivuje tady ta torčka a to bude brutálně dobrá past. Nice, takže to máme tady připravenou past, ty vogo. Tím dostanu tolik hráčů, tam jich podle mě tolik naskáče. Slap, tak máme tady další past. Takhle půjdou tady nahoru po schodech, hop. A tady spadnou do lávy. Easy. Tady se musí takhle skočit těsně předtím, aby se to proskočili a takhle to budou moc projít. Tak tady bude ještě takováhle jedna past, to je spíš takové zdržení, dalo by se říct. Tady poteče takhle láva dolů, tady budou muset pěkně opatrně projít, nice. Víte co, já mám nápad, za tou lávou bude takhle tady tajný vchod, jo, a tady se půjde takhle dolů. Tady to nebude nikdo čekat, pokud to lávu nezastaví, tak tady tajný vchod nenajdou.
Nevím, dám jim tady ještě nápovědu, někde poblíž je tajný tunel. Už mám jenom posledních 5 minut, pane bože, já vůbec nestíhám. Tady budou takhle pavučiny, jenom aby se mi zdržel. Tak tady se půjde pak takhle dolů. Tady už bude opravdová voda. Už by bylo hodně zlý, kdybych sem nedával vodu. Tady se pak půjde takhle tudy, okej. Co bude tady, tady potřebuji nějakou tu nejlepší pas nakonec, víte co? Já si vezmu dispenser. Tak je tady to dispenser, jo. Tady to bude brutálně prostě. Tady to bude brutální, jako si myslím. Uděláme to ještě lepší. Takhle budou vzadu, tak tady bude takhle láva. Okej, sledujte to, tady to bude brutální. Tak a tady bude takhle láva. Před všema těma dispenzerama, aby stříleli ohnivý šípy. Že tady ale uprostřed toho bude takhle díra. Tříbloková, s lávou samozřejmě. Tak už mám poslední 3 minuty, no tak. Já to nestíhám, tak okej. Okej, tak a tady už bude konec, tady bude poslední pas, bych to viděl někde. Mám poslední 2 minuty, no tak. Ty vogo, já trošku přetáhnu, to snad vadit nebude. Tady bude další pas s těma TNTčkama, který se aktivujou. Ne, to jsem nechtěl. O, dobrý, nic se nestalo. A tady už to bude. Tady za dveřma bude ještě poslední pas akorát. Úplně jenom taková, kdyby někdo hodně pospíchal. Tak aby se tady nachytal. A tady už bude takhle cíl, tady už bude ten můj poklad, který hráče budou muset dobít. Bo mám posledních 10 sekund, ne, trošku přetáhnu. Dobrý, myslím, že to bude ale perfektní. Diabloky tady budou. Čestka plná diabloků, no jo. Dám to za stěnu písku, aby se báli toho trošku. Výborně, jako písku se teďka všichni budou úplně tolik bát. Tak a máme hotovo. Je to 32 minut, to nevadí, trošku jsem přetáhnul, ale co se dá dělat. Tady máme celý ty logo plný pastí tunel, tady pak další tajný tunel. No myslím, že tady to bude hodně dobrý. Tak já si jsem teda pozvu těch 100 hráčů a uvidíme, jestli to dokážou dobít. No výborně, tak už tady mám všechny hráče a ještě jsem trošku vylepšil tu bejsku, jak můžete vidět. Přidal jsem trošku lepší hradby. Všechno jsem pojistil radši bedrokem a dodělal jsem, no to jsem úplně zapomněl, nevím jak to. Tady dole u těch dispenserů jsem dodělal redstone, tak abych je mohl zapnout. Tady vidíte, už to mám připravený, tady stačí dát jenom jeden redstone. Takže to bude fungovat úplně perfektně. Přidal jsem sem pár stromů, že jsem to udělal trošku, střídal jsem sem lávu, nějaký pavučiny. Ale to je asi tak všechno. Kdo první najde můj tajný poklad, vyhraje. Dávejte bacha na pasti. Tak jsem na to zvědal, tady to bude myslím brutálně rychlý. On jich je tolik, že prostě když do jedné pasti se někdo chytí, tak další už tam nespadne, že jo, protože to uvidí. Takže očekávám, že to bude brutálně rychlý. Bum. Padejte dolů, ok, a už těžej. Už těžej. Dříví tady těžej, tamhle v rohu je obří dřevo, kdyby někdo neměl dříví, tak si může natěžit tady. Ty vogo, getting wood. Má jenom 2 minuty, takže musí pěkně rychle. Já se tady připravuju, já si tady označím tady tu stěnu, abych ji mohl smazat. Doporučuji si vzít bloky. Už tady berou hlínu. Tak pěkně. 1 minuta. Tak šef. Nahoru to nejde. Ok, 10 sekund, všichni ke stěně. Tady už tolik stromů zmizelo. Já dám cut a jdeme na to. Bum, už můžou jít k tomu. Já se tam ještě rychle redstone, zapnu moje střílenicí, ale ne, už dostav, jeden tady prošel. Ty vok, ten běžel rovnou k tomu. Pěkně, šéfe, ale nemá krumpač, on to ničí rukou. Všichni mají problém, oni se tam nemůžou dostat. Je tady v pavučině, ale ne, hoši, dávejte bacha. Tady ten stívek se staví na to. Pěkně, ty vogo, tady to je hodně zdrží. Tady ty železný bříže, ty jsou hodně zákeřní, pěkně. Šéfe, to i to nepůjde. Horem to nejde, hoši, tam jsou bariéry. Tady už mají trošku problém, dobrý, už zničili jednu. Zničili dvě dokonce. Se budu dívat spektátorem, okej. Okay. Už pronikli, bacha. Budu si dávat bacha na tu lávu. On je tam chtěl schodit. Okay. O, ale ne, TNTčko, ten týpek běží a spadl do lávy. O, bacha na TNT, o, další vcítnul, ty vogo, pěkně. Zatím se mi docela daří. Ale ne, on nešel tudy? Ty vogo, tady to bude tak rychlý, já nikoho nedostanu. Tak všichni tady jdou pomalu. Tady ten týpek, ale ne, on ví, on nečekal, že tam je ta voda. Do prčic, už to zastavili, ale ne, už to našli. Ten tajný vchod, výborně. Teď budu muset spadnout dolů. Já si dám tady ten příkaz, jakmile spadnou, tak to aktivuju. Bum, bacha, šéfe. O, dávej bacha, kámo, ale ne, už toho lituje. Ty vogo, no bacha, tak to jsem zvědavý, jak se tady s tím vypořádá. Jsou dívat, tady ty už všichni postupujou. Oni nevědějí, kde to je. Tak si ženíš tu cedulku, co tady ten týpek. On to všechno zablokovává. Pane bože, to je zvuk tady to, ale už někdo aktivoval tady tu past? Ne, nikdo se sem nedostal. Tím dostanu tolik hráčů, tam jich podle mě tolik naskáče. Pane bože, to se tak laguje. To se tak laguje. To byly lagy, co se to stalo? Jo dobrý, už to je snad v pohodě, už to je v pohodě, už se to zlepšilo. Pořád jsou trošku lagy. Ale to nevadí, už to je lepší, si myslím. Dobrý, tady ty už postupují rovně, ale ne, kámo. Ale ne, šéfe, ale ne. O, ten je mrtvej.
Tady to tak zalagovalo, to je tolik šípů. O, ty vogu, tady na ně vytekla ta láva. Pane bože, no tady to je hodně smrtelný teďka. Kolik hráčů je tady dole? Už moc nedobrý, už to je úplně v pohodě. Se to vůbec nelaguje. Tady mají problémy s lávou. Ale ne, už se blíží tady poslední, oni už tam budou. To bylo tak rychlý. No tak, kdo tam bude ale první? Jsem zvědavej. Ale ne, jak to udělá, šéfe? Tam někdo aktivoval tady tu past. Už jiní ještě nahoře, oni se bojí tam dolů. No tak jo, teď jsem na to zvědavej. A už to mají, už to mají. Výborně, už to vybírají, no. Tak to bylo hodně rychlý. Vůbec nemám tušení, kdo vyhrál, asi tak všichni dohromady. Tak pojďte sem všichni. Bitka nakonec. Oni se staví nahoru, pane bože, co tady se děje? Oni se staví nahoru, no mlátěj se, pěkně, tady to se povedlo. Vážně povedený, musím říct. Ale to je všechno, myslím si, že na to, že jsem to stihnul za 30 minut, to bylo docela dobrý. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak dejte odběr, no a... Holo, hej, like mi dej, uvidíme se příští středu, pátek a neděli, na shlánou.